Tak asi nejznámějším hřbitovem Dušana Jurkoviče tady v té oblasti Žmigrud, kde je projektoval, je ten nádherný hřbitov v Malostovském průsmyku. Jsme tady byli před 2 lety, srovnejte si pak eventuálně, pokud budete mít zájem, ty záběry filmové. Je tady několik novinek, je tady postavený přístřešek před vchodem, což je výborná věc samozřejmě, a nová tabule. Vlastně není nová, ale je opravená. No a jedna tady je odstraněna, která tady byla. No, tahle stará je tady původní. Bylo tady 174 rakousko-uherských vojáků, samozřejmě i Čechů. No a pouze asi 37 je bezejmenných. My tady dáme trikolorky. Já jsem to těm klukům slíbil a tady jsem právě hovořil před 2 lety o tom utrpení a o té smrti. A podívejte, neuvěřitelné překvapení. Jsou tady trikolory. Takže opravdu mám radost. Mám radost, že tady někdo byl. Z českých vlastenců. To je opravdu překvapení pro mě. Je to první hřbitov, když počítám letošní expedici. Nebo už vlastně byla na jaře, ale tam se všechno nepovedlo a teďka je ta letní, nebo jarně letní. Já jsem nikdy nenacházel nikdy žádnou stopu přítomnosti Čechů, Čechoslováků ve formě nějaké trikolory nebo věnce. Přitom tady máte plno českých jmen. Jenom na tom hromadném pomníku tady. Záruba, Daníček, Ločker, Richter, Pšenička, Macháček, Svoboda. Nádherné místo. Ono je velmi snadno dostupné. Tady je kousíček průsmyk, prakticky to je na průsmyku. Proto tady asi jsou i ty stopy, i ty trikolorky, které tady někdo dal. Protože jednak ten hřbitov nejznámější a jednak je snadno dostupný. Samozřejmě autem. A my hledáme i ty ukrytější a nejméně známé.
Mám obrovskou radost, že jsem tady objevil stopy přítomnosti našich vlastenců. Dal jsem trikolory na některé pomníčky, uvázal. Muselo by jich tady být spousty. To znamená těch trikolor, prakticky každý ten kříž by zasluhoval takovou ozdobu. I těch soupeřů, řekněme, i těch padlých z jiných národností. Ale o to nejde, je to symbolicky aspoň některá jména. Je tady opravdu hodně Čechů. A pokud budete mít cestu někdy do Krakova nebo z Krakova na Přemysl nebo prostě do východního, jeho východního Polska a nejste úplnými fandy takových výprav jako já a řekněme trampských a tuláckých, karpatských toulání, ale aspoň trošičku cítíte v sobě nějaké vlastenství, tak vám doporučuji, abyste neminuli tady ten kraj a hlavně tady toto místo. Stojí to za to. Asi bylo všechno řečeno. Já mám ještě v plánu se sem vrátit na podzim. Přímo na toto místo u příležitosti připomínky toho nádherného stoletého výročí vzniku Československa. Kdyby měl někdo zájem se sem vypravit se mnou, dejte mi vědět. Pořídíme krásné snímky, zažijete hezké věci, ukážu vám místa, jak k ním dojet, kde se eventuálně ubytovat. Nemyslím tím nějakou dlouhodobou výpravu, tak jak je tato, ale třeba jenom na víkend. Tak ahoj z Malostavského průsmyku.